pustíme hry. Takže my si připravíme ještě nějaký naše řeči, je chytrý. Takže dobré odpoledne. Ahoj. Vítáme vás tady všechny. Máme hroznou radost, že se tady sešly hlavně všechny týmy. To, že nejsou diváci, to je drobný detail, ono jim by byla asi zima. My se zahřejeme určitě. Extrémní hry v extrémním počasí uvádí Miluška. Takže doufejme, že se tady budeme společně bavit, respektive já jsem o tom přesvědčená, to, co jsme na vás připravili, to prostě nemá obdoby. Co nás dneska čeká? Takže druhý ročník her u hranic bez hranic obsahuje stejně jako loni 4 soutěže. Jak jste mohli zaznamenat, studujeme dneska vysokou školu čarodějnickou. Já nevím, jestli jste pochopili, ale my všichni šijeme teda u jedné šičky. U jedné návrhářky, tak doufám, že to oceníte. Taky oceníme samozřejmě Dalovice, protože ty jsou naprosto uchvatné. Dalovice krásný. Tak, ne, počkej, to je jenom detail. Takže postupně absolvujeme všechny 4 disciplíny, pravidla vám vysvětlíme vždycky těsně před zahájením disciplíny, tak, abyste si mohli ještě sadit žolíka. A hlavně, co nás čeká teda po skončení, a doufáme, že tady s náma zůstanete, začíná ala bala bamba. Ty bys měl vzít něco na sebe, hochu. Tak, nyní bychom chtěli jenom zjistit, máme tady pana starostu ze Stříbrné. Boro, kde pak jsi? Prosím, doprovodte někdo Boru za námi. A ještě bych se chtěla zeptat, máme pana starostu z Kraslic? Pan starosta z Kraslic nedorazil, nevadí, poradíme si. Tak prosíme Štěpána, pojď sem jako zástup. Pojď. Pojď k nám, Štěpáne, jsi zástupce Kraslic. Jde teď o to. Důležitý okamžik her u hranic bez hranic. Loni se poprvé konali v Kraslicích. Zástupce Kraslic dostává přenosnej štafetový kolí. Ano, a předá ho do rukou starostovi Stříbrné, panu Borisi Jirsíkovi. Předávám a doufám, že to uspořádáte perfektně, jak to bylo loni u nás. Já děkuju moc krát Kraslicům a určitě se budeme snažit se jim vyrovnat. Super, potles, děkujeme. Štěpán Kolídek, velice vážený občan Kraslic, pan Boris Jirsík, starosta Stříbrné, děkujeme moc. Nemáme, ale ležíme. Tak, a jdeme dál. Takže děkujeme zástupcům měst a obcí za milá slova a nyní mi dovolte, abych za náš nadační fond Ještěřice poděkovala těm, kteří nám pomáhali a ještě pomáhají. Takže kromě obce Stříbrná za zajištění prostor a vybavení děkujeme městu Kraslice a Karlovarskému kraji za finanční dotaci. Děkujeme Sokolovskému deníku, Radio Egrenzis za mediální podporu. Děkujeme. Prosím teď velký potlesk našemu dvornímu zvukaři Kájovi Soukupovi z Chodova. Hezky! Děkujeme chodovské kapele Ala Bala Bamba za koncert závěrem. Doufám, že tu zůstanete, je to fakt super. Matěji Seckému a jeho free klubu z Kraslic tamhle. Dneska ho určitě hodně využijete. Má skvělý hamburgery. A výbornou borovičku. Děkujeme Jirkovi Jakešovi, Sašovi Tomanovi a jeho Evě za zajištění a technickou pomoc 4. disciplíny. Jirkovi Šilbachovi za nápaditou technickou pomoc. Daně Sokolové za výrobu medailí a pohárů. Kdo to je? Ano, co si to ano, je to Milánek Pancr a cyklostort Ivo Michora za výrobu našeho čtyřkoštěte, ze kterým se mohli nastoupit. Děkujeme! Děkujeme Regině Martincové za lexikony kouzel. Děkujeme tělovýchovné jednotě Horal a klukům ze Stříbrné za přístravu prostor. Míšovi Janečkovi za video a audio záznam. A teď prosím všechny rozhodčí, pojďte k nám, tady dolů. Rozhodčí. A mezi tím děkuju Katce Jirsíkové a Monice Basovníkové za obstarání pokladu.
nadačnímu fondu můžete si zakoupit srdíčka, která přinášejí štěstí, magnetky, holky to tam obstarají. A prosím, kdo nezaplatil vstupné, tak taky u holek. Ale samozřejmě týmy platili úplně týmy se nepočítají. Tak. Takže rozhodčí. Rozhodčí. Takže potlesk, hlavní rozhodčí Zuzana Soukupová. Ta jim šéfuje. Ta má svého paklíče na konci blondýna s netopírem, malá Zuzanka Soukupová. Hlavní zapisovatelky, tady v černé čepici Jarmilka Janečková a růžovo-fialová Zdenka Andrlová. Další, Jarka Kokajzlová, Peťa Kuršová, Gábina, jak se nyní jmenuješ? Daněčková. Pořád stejně. Jo. Já jsem se takže dal. To jsou takže pro vás nejdůležitější lidi. Vaše osoby, těm můžete vznášet protesty, tady zelený zůstce za 300 nevracíme ani po vyřízení protestu. Chtěla bych jen říct, že jsou neúplatný, kdybyste je chtěli uplácet. Štěpán by furt protestoval. Štěpáne, už to máš zase za 500. Seš největší. Takže, tak jo, děkujeme rozhodčí, děkujeme pryč. A na to místo, kde jsou rozhodčí, se nasáčkujou pěkně ke svým místům. Tak jak patří všechny týmy. Čeká nás oficiální nástup.